Martin, jsou tady šestí, pojďme se na chci další. Takže začneme druhé kolo. To pořadí je, jak bylo. My už to tu muziku trošku omezíme, protože ať tam nejsme do té pomoci, tak zahrajeme až potom výpravě, čili po druhé. Takže já bych jako prvního zavolal zase Anešku Polšicovou z Lipova. Srandu není žádný. Žádná sranda, opravdu. Lidé očekávají nějaké tipy, spíš pikantnosti. Vys jeden nemenovaný, tento měl napsané na tento. A Enon sršel a zjistila jsem, že to je ze špalíčku vtipů, kde jaký, takže není problém, ale opravdu rec lidem něco mlesného, aby si aj vzali něco do života, aby si něco zapamatovali. A tak či to mám teda napsané? Jedná se o Weberkovu kovárnu, který jste tady starší pamětníci z Lúky a z Lipova, víte, o co se jednalo. Toto jsem získala od manželovej sestrenice, která to dostala od pana Jakoša Milana, možná ho znáte, bývá v Hodoníně, měl Marinku Prískovu z Dolního konca. A byl takový dost písma, hodně obsahuje, hledal v kronikách a tak. A tak se mi dostala do ruky taková věc o kovárovej, o ano, to je takové kovárny. Tak mám to s vaším dovolením prečtu. Kovár Weberka. Verejným zhromáždištěm a rečništěm, Rímané tomu říkali fórum a rostrum, byla Weberkova kovárna. Pritahovala nás kluků svoju romantiku a zvláštním životem. Stála oddělená od baráku na vedlejší návsi. Znútra zavýjmená a zvenku zalíčená na pílu. Vůňu kůrícího a žhavého kovářského uhla, smrad spálených paznechtů, to jste nemohli jinde dýchat. Ani výfuky z benzinových mašin, které poháňaly mlátičky, nám víc nešmakovaly. Nestaň by se reklo, zároveň drogování. Scházali jsme se tam v létě v zimě a považovali jsme si toho, že nás nechali kovár obsluhovat dmychadlo a pomáhali při zbíhání dobytka a koní, který nechtěli postát při kování v jakési plátěné rohoži umístěné v přístavku kovárně. Vedle kovářských a podkovářských služeb bývala kovárna trvalým objektem hasičského cvičenia. Po ní kovára museli hasiče uklidňovat v hospodě, protože mu promočili celou střechu. Vodu měli hned vedle potoku, ruční pohon obstarávali kluci zadarmo a potom aj úklud v kovárně. Dva kovárovi syné byli stálýma účastníkama chlapských zhromáždění, vyměňovali se tam zážitky s místníma aj prespolnými děvčatama, rady starších byly na zlato. Politické debaty starý silně ovlivňovali. Kovář se jmenovali Weberka, ten, co je kanóny. Nikdy jsem se nedozvěděl, lesky byly zaměstnaný jako slévač. Ve světě ale rozhodně byly,
v remeslu byli opravdu mistr. Byli premyselní a vynalézaví. Proslavili se tím, že císarovi pánovi za první světové války poslali zlepšovací návrh, který mohl císarovi válku pomoct vyhrát. Nápad vzniku u šepca Zálešáka a spočíval v tom, že když se prodlouží pohodový krok o 10 cm, ušetří se tolik a tolik kože na podrážkách. Kovář nám doplnil výpočtem, jak by se zrychlil pochod tých milionů pěšáků a že by se rakousko-uherské armády dostávali na bojiště spíš než nepřítel. Císař válku prohrál, protože na rady lipovského šepce a kovára nedbal. Veterkovu kovárnu umístili ve strážní směr v skanzenu. Byl jsem se tam podívat a připadala mi jak oškubaná nevěsta. Nic mi nekůrilo, ruční náradí naleštěné a prepečlivě srovnané. U ohniště snad jenom tretina a s takovým zařízením by nemohl ani začátečník začat provozovat kovářské a podkovářské služby a žádný kůň nebo kráva by sem na pedikuru nedošla. Tak tolik písemný odkaz pana Jakoša, který už je u pána. A nedaleko této kovárny bývá jedna Pepka Kača. A jak se na Horňácku říká, že kde mají v baráku Kaču, kde musela mít psa, a u ní se to opravdu potvrdilo. Jak vidíte, já, že mám takový barevný věrtoušek včin, to, što tetka nosili na všední den, byli jak straka půl, prostě od hlavy až po paty slibovali v červeném. No a jednou šli z pohreba a povídají tým zpěvačkám pohrební děvčata. Velice pěkně zpíváte na těch pohreboch, ale samé smutné. Jak kdyby se na pohrebě měl zpívat Bobsa bratrové, nebo já nevím. Já až umru, to šlo musíte zaspívat nějakou veselou. No a jedna tetka neměli hlavu, u chlapa se říká, že nemá hlavu jenom na širák, ale teď se to teda hned zapálilo a povídají, teti, a jak by se vám hloubila táto? Co dělá Kača, co dělá Kača, v jubce červené, v truhle dřevěné. No tato tetka opravdu pro slovo nemuseli daleko, byly taková britka a jsi co si takého řekli nevhodného. Na tetka je byla, Kačo, ty jsi taková trouba. Oni si dali ruky v bok a povídají, ano, ano, já jsi trouba, co se v ní hovno teču, ale ty jsi trouba, co z ní hovno teču. No a tetku Mažu začal velice bolet zub. Tak měli škraňu zvěsenou, bolesti už nespali kolik dní a souseda jí povídají, no ty nevíš, jak si máš do toho pomoc? To, když bolí zub, tak to se pichne do ucha česnek a to prestane. Tak teďka pichli do ucha zub, teda do... Do ucha,
zuby přestal bolet, ale ku podivu začalo bolet ucho. No suseda nerekli, ty si to mají sama vytáhnout. Náš ta bolest byla nesnesitelná, to šli naši vy doktora. Ten si nasadil třetí oko, dal ten traktérek do ucha a vtěžal jakési štůrátko a začal vyštipovat ten česnek. No po druhé době se mu to podarilo, česnek vytahu a ten už byl zakorejený. Protože v uchu je vlhko a teplo, tak česnek tam měl opravdu pěkné tyto podmínky. Na to, že ten doktor byl jste tak rozšíleně povídala. Ženská jedna, teda toto jste, co jste to udělala? Vy jste si ten česnek začíná strčit do chytí. No a když je to výročí, tak něco ještě ze stalinské doby. Byly 50. roky, děcka měly ve škole vyučování, vrcholil kult Stalina. A či učitelka vykládala dětskám o tomto velikém synovi Sovětského svazu, co všechno udělal. Děti, mluvíte doma s rodiči o soudruhovi Stalinovi, o tomto velkém synovi Sovětského svazu. Tak jak čil ticho, ve třídě by byl čup a i špendlík spadnout. Najednou se hlásí kluk, paní učitelko, já mám ruské jméno. A prosím tě, jak na to přišel. No ráno mi taky, že povídali, seriožo, lebo dojdeš pozdě do školy.